Čaute. Akurát ideme na tréning s Páťom. Ideme ešte pre brata, pre Michala. První trénink dneska. A prvý trénink. Máme dneska Takáčovci camp. Máme dneska 2 tréninky. Dneska v gymu a potom tady v Peterborough. Jak se jmenuje ten klub? Boxing Club March. March, jeden z nejlepších. Let's go. Jdeme. Přijde brat můj a jdeme Tady je champ. Žádnýho soupeře nemá, žádnýho... Nastupuje. Žádný soupeř tady. Idem makať. Tady to je champ. Tak ideme momentálne makať do Purgymu. Ideme šprinty po nocičke. Let's go! Nemusí to okolovat, Takže mali sme dvakrát 3 minúty s 3-kilovými, s kilovými činkami, sme sa stredali a jedno kolo máme každý po minúte kročkové show taps na ramena. Tak, posledné máme stretching. Cítiš? Ako sa cítiš, Páťa? Krásně. Super. Tak po tréninku sme došli na kávu. No dobrý. Do Kosty. Okay, S čempami. Kávička krásně, jaj.